Vítejte na virtuální prohlídce domovní plynové kotelny od společnosti ProSan. Rádi bychom vám představili moderní technologii, která dokáže ušetřit náklady za vytápění a ohřev teplé vody i ve vašem bytovém domě. Tato plynová domovní kotelna v bytovém domě v Praze Stodůlkách vyrábí teplo a teplou vodu pro více než 60 bytů. Původně byl dům, tak jako všechny v okolí, napojen na zdroj centrálního zásobování teplem. Srdcem celé kotelny je kaskáda plynových kondenzačních kotlů o celkovém výkonu 180 kW. Jako ve všech našich kotelnách, i zde se jedná o závěsné nerezové kotle německé značky Wiessmann. Topná voda z kaskády kotlů je v rozdělovači topných okruhů rozdělena do radiátorů v objektu a do samostatného okruhu pro ohřev teplé vody. Teplota vody v radiátorech je řízena ekvitermní regulací. To znamená, že je řízena v závislosti na venkovní teplotě. Pro bezproblémový ohřev teplé vody jsou v kotelně umístěny akumulační zásobníky, které zajišťují dostatek teplé vody, a to i během ranních a večerních špiček. Počet a objem zásobníků vždy závisí na velikosti objektu a výkonu kotelny. Kotelna je vybavena řadou podpůrných systémů, které zajišťují její bezproblémový provoz. Patří mezi ně například magnetické filtry nečistot a separátory vzduchu, zařízení pro automatické hlídání tlaku v systému nebo měřiče tepla pro snadné rozúčtování nákladů mezi teplo dodané do radiátorů a použité pro ohřev teplé vody. Klademe především důraz na kvalitní komponenty, systémová řešení od jednoho výrobce a použití takových materiálů, které zajistí bezproblémový a hospodárný chod kotelny. Proto můžeme prodloužit záruku našich kotelen na 5 nebo 10 let v závislosti na typu použitých kotlů. Prvořadá je vždy bezpečnost a spolehlivost provozu kotelny. Proto jsou všechny naše kotelny vybaveny pokročilým bezpečnostním systémem s kalibrovanými detektory. V případě vážné poruchy je přívod plynu do kotelny automaticky uzavřen a kotelna je odstavena z provozu. Hlášení o jakékoliv závadě je ihned odesláno na náš dispečink. Námi servisované a provozované kotelny jsou napojeny na 24-hodinový dispečink, a to hned pomocí dvou komunikačních kanálů přes internet a mobilní GSM síť. V této kotelně vyrábíme teplo za 405 korun za gigajoule. V ceně je servis, údržba, provoz, revize i zemní plyn a cena je tak konečná. Původní cena tepla z centrálního zdroje byla 689 korun za gigajoule. Úspora je tak 285 korun za gigajoule a při spotřebě 12 gigajoulů tak dům šetří ročně přibližně 350 tisíc korun. To je v průměru téměř 6 tisíc korun na každý byt. Výstavba kotelny a odpojení od centrálního zdroje tepla není složitá věc, když víte, jak na to. Pro naše zákazníky zajišťujeme kompletní servis a instalaci kotelen na klíč již více než 10 let. Zpracujeme ekonomické posouzení, pomůžeme se schválením záměru a dodáme potřebné vzory dokumentů či právní asistenci pro hladký průběh stavebního řízení. Zakreslíme projektovou dokumentaci, vyřídíme stavební povolení a kotelnu odborně a ve vysoké kvalitě postavíme. Následně se postaráme o záruční i pozáruční servis a provoz kotelny. Pokud vás zajímá prodloužená záruka, garance získání stavebního povolení a odpojení od centrálního zdroje, stejně jako garance ceny tepla z naší kotelny či různé možnosti financování, obraťte se na nás a my pomůžeme ušetřit za teplo a teplou vodu i vašemu domu.